Ahoj, ahoj, ahoj. Já si myslím, že ten Trabant... Čau. Čau. Hele, a vy už to jezdíte strašně dávno, že? Dlouho, že jo? Jo, od roku 19. Já obdivuju nejenom tebe, manželku, i ten vůz, kterým sedíte, ale to nasazení, jakože, chápeš to? I když se dostaneš do toho důchodového věku, tak prostě máš takový ten pocit, že hele, tím to nekončí, že jo? Někde musíme patřit my jako lidi. A vy patříte do toho rallyového světa a prostě v tom Trabantu vy jste nezapomenutelní. Mě strašně, jako víte co, těch prvních 10 posádek mě vůbec nezajímá, to je prostě úplně marný. Jako. Mě ty historici zajímají. A hele, řekněte mi, jak se vám tady líbí. Jo, líbí se, moc se líbí. Jsme tady poprvé. RZ-y? Jsme tady poprvé, RZ-y nejsou možná. RZ-y jsou dobrý až na nějaké ty kousky, které jsou hodně rozbitné.